Dobrý den, vítejte v pořadu s Loskutákem, s naším ptákem. A chtěl bych vám předvést jednoho kluka s ptákem jako Loskutákem. Je to DJ Flip. Dobrý den. Takže my si pustíme na vás tady takovou hypnotickou muziku. To není moc hypnotická, takže můžeme mluvit. My jsme tady chtěli prodiskutovat jednu sice hloupou věc, ale moc nás to zajímá. Je to velmi hloupé. Proč je tady ten globus na opačnou stranu? Protože tady by měl být údajně severní a tady jižní. A proč je to naopak, to pak nevíme. No, já bych řekl, že ono to bude tím, mladý muž, že ono se tohle dá nějak vyšrobovat. To fakt ne. Ale jo, tak přece nejsem... Jo, no jasný. Hele, jasný. No jasný, to takhle uděláš, a ještě to párkrát, a ono se to vymotá. A už mi kvůli chci se sadit, vole, tak se čum, vole. Co to bylo? Já jsem říkal, že to spadne. To nám bavíš. Jdem rád basket, vole. Teď si na lapy. Teď tak jsem zase něco skurvil, vole. To až se matka zase doví, vole. Sice to tady leží, vole, ty kolik století. Ale to mám stejně nevím. No hele, já to radši zavedím. No tak budeme vysílat. No, ale tady s mým zapáchem, já to nemám rád. Tak tohle naše prasátko s Kamilem jsme si ho pozdili, když jsme byli malinký. A tak si v tom spoříme peníze. Kolik jich tam je, prej? Jak slyšíte, je jich tam fakt maso. Jenom jeden tam jde slyšet, takže ty jsi mě jako vzal peníze, jo? Chci se hádat, já jsem tam dal těch peněz. Já ne. Je tam jen jeden, takže jsem tam si prachy dal já. A jestli se chceš hádat, vole, tak budem na férovku. Já to jinak nevidím. Když to nevytáhneš, když tě to, vole, že to nech do toho, vole. Do vozíků, vole. Jo? Jo, tak jo. Tam dal, protože takže to byly jediný prachy, co jsem měl, a oni to nejsou prachy, ne, takže a další jsou knihy Harry Potter. Ale víš, že tohle není taková prdel, jak to první video. Tady tohle je celkem dost prachy. A nudný. Jo, vole. Harry Potter and the Fujaket. Tady já fakt nechápu, s čím se teďka chce nakoupit, vole. Já taky vůbec nevím. Já taky nevím, ani držku jsem nehodil, takže jdem číst. Tak jdem? Harry Potter a jeho komnata. Vážený Harry Potter, dostali jsme zprávu, že vaše bydliště bylo večer 10 hodin a 12 minut použito s nášecím kouzlem. Takže tohle by vám mohlo stačit. Je tady kámen mudrců, šuty mudrců dokonce, šukací komora. Šukací komora. To je dobrý díl. Jsem zase řekl, vole, jo. 40krát. Protože tam máš jako dobrý rady. Harry Potter a věžen z prcaliště. A Harry Potter a ohnivý kokos. No, jo, tak promiňte, no, tak Harry Potter a ohnivý pták ohnivák, jo, tak to je. Tak. Hej, počkej, pták ohnivák, není to Fénix? Protože Já to je nevím, ten ohnivý pták. Ne, pták ohnivák, víš. Tak já si ho pamatuju jako z těch pohádek, víš co? Protože i v pohádkách máš takový texty. Ale to je můj památníček, já to mám velmi důležité věci, jako třeba to, že tam skoro nic nemám. A od tebe já tam mám... pamatuju, jak se zalepil s tím. Hej, já jsem ode mě. Od tebe, ty jsi mi něco kreslil, jo? Ty sráči, ty kreslit neumíš, vole. Myslím, že tam něco ode mě je. Jo, od tebe, vole, možná tak tohle. Už to je jako fakt hodně, vole. Počkej, já nevím, ale ty jsi mi nechtěl vlastně. Tady máš od Emila přelepený, jo? Jo, ale si pamatuju. On to přelepený. On vůbec neumí malovat. Je Káťa Čechová, ty jo. To je
Taky jo, ty minulo. vole. Tady další přelepená stránka, dobrý. Tohle od Emila, to nevím, co je. Emil debil. Jo, jasný, ty vole. Tady bylo od toho, od Mirka Macha, vole, takový ten ošklivý kůň, jak on pořád maloval. A pak tady od toho debila Emila. Debil. A pak, vole, pak už, vole, od sousedky. Tady. Takže my se loučíme, Kamile, ty si žvat, dej to svoje, no. Mluv furt něco. No, mluv něco o tom, co máš a Kamilova vteřinka smutnosti, že vzpomněla starý kamarádi pod centrem. Všechno bude dobrý. Opora bude. Podpora taky. Hej, ale já jsem ti ty peníze fakt nevzal. To jsi musel říct sám. Aj, pojď sem. Díky za Čuráku. Takže už je dobře varoval, vole. Takže tohle, takže tohle, Ani kamarády. tohle je konec další show. Holku, takhle, asi umátil mrtvý tam. Co to vyplo, jo? Dobrý. To je masakr.